Kámo, tady tu hru mi přijede kurýr 100%. Jo, super, tak já běžím dolů, hned tam jsem, díky. Hoši, tak teď to bude muset obejít se bez toho, bez meda. Já dám autorán a prostě jdu, ty vás zastavím o kámen. Doufám, že ne. No way! Já jsem to... Kamo, jak jsem to... Počkej, kde jsem? Kamo, já jsem začal odsud a skončil jsem tady. Já jsem přiběh půlku mapy! Půlku mapy! A nebyl jsem u počítače, kámo. Já přiběh celou polovinu mapy. To si zaslouží like.